kočičí bá. Je lepší než psí ples. Kočka leze škvírou a dírou leze pes. Sám kočičí král do sálu škvírou vles. Kočka u klavíru skočila do kláves. Leč pojednou slyš, do sálu vnikla myš, kterou nikdo nepozval na kočičí bál. Jo, kočičí bál, jak dobře víme dnes, někdy začne s myší a vždycky skončí bez myši.